To je hezké. To je taky na papíry, jo? Je jo, to na papíry. Jo, právě že je. Napiš nám do komentáře, jak se čte na papíry správně. Asi ne, no. To jsem netrefil. Jak zalezla. Takže čau, tady Dave. Ahoj, tady Lucka. My vás vítáme u dalšího videa, u série, kdy se oblékáme navzájem. Jsme u zimní série a tentokrát to zase prohazujeme a já budu oblékat Lucku na zimu. Jsme zase na příkopech ve Foodshopu v prodejně a zkompletujeme to tam a já se těším. Je to tak? Všechny série jsme zatím dělali doma a zimní série jsme tentokrát dali in-store. Dejte schválně do komentáře vědět, jestli vás baví to, když jsme vyloženě v krámu a vybíráme to tam, anebo jestli klasicky naše domácí holíky. Nicméně, důležitá věc, takový menší dárek k Vánocům tady pro vás mám, je to slovej kód LU20 na 20% slevu na všechno. I na věci samozřejmě, které budu vybírat pro Lucku. A vtip je v tom, že i kdyby vám to třeba nebylo, tak máte možnost to vrátit do 15. ledna. Takže hned na úvod takovýhle plak a jdem na to. Já to těším, takže let's go, jdeme. Jdeme na to. Já už mám všechno vybraný. Tak jsem zvědavej, jestli tě to bude bavit. Já se strašně těším už. Takže naší tradicí u prvního outfitu zase začneme s botama. Tak, tady jsou. Konversky. Jsou to konversky, ale speciální konversky, ne len tak lidé. Jak víte, já mám rád prostě, když je to něco special, tak se podívej, co to je. Nemají oranžovou krabici, to je... To už je první special věc. Tak to jsou hodně hezký. Poznáš, co to je za kolabo? Já vůbec nevím. Tak já vás budu edukovat, dámy a pánové, je to kolaborace s značkou A Cold Wall. Tuto značku hodně vnímám od Tygy, což je velmi známý rapper, který tuhle značku hodně nosí. A když jsem viděl, že jsou stále dostupné na Foodshopu, tak jsem si řekl, Lucko, tyhle budou tvoje. Hlavně ta barva, jakože barva úplně moje, no. Krásný. Baví tě to, jak je průhledná ta poddrážka? Jo. Yes. Já jsem viděla už v jiný barvě tyhle ty akorát. Jo, oni tady někde jsou. Počkej, já ti ukážu, jak vypadají ty druhý. Tak jak vypadají ty druhý, no. A já jsem si říkal, že když je zima a když děláme zimní outfit, takže ti vezmu ty tmavější prostě, no. Jo. Jako tady, upřímně tady mě se vadí ta trošku do žlutá podrážka. Vidíš, jak je to takový do žlutá? Jo. A jinak jsou krásné. Ale mě teda se líbí. Mně se líbí ráně víc tyhle, říkal jsem si, hele, děláme zimní outfit a už jako konversky, jako zimní outfit je trošku debilní, ale říkal jsem si, že jsou prostě hezký, že tě vezmu, no. Ať je zima nebo není zima, prostě drip or down, no. Tak co si k tomu dal? Takže, aby tenhle zimní outfit byl pořádně kontroverzní. Jako, doufám, že nebudu mít podprsek mimo. Ne. To je mikina? Svetr? Uvidíš. Šaty. Neděláme náhodou zimní outfit? A hlavně, to jsou Calvin Klein jeans šaty. Ale máme takový meme s Luzkou, kdo sleduje pravidelně videa, tak ví, že pokud jde o Calvin Klein, tak tam máme oba dva k tomu takový zvláštní vztah. Nicméně jsem si řekl, že tu naší tradici s Calvin Klein jeans oblečením neporuším a prostě minimálně jednu věc tím odtamtať vezmu takzvaně. Ale to je taky minimalistický tohle, že to není, že to nemáš přes celý prsa napsaný Calvin Klein. Že to je takový jenom malinký. A mají hezký střih, ty jo. Já hlavně doufám, že to bude, protože já jsem tak zase tápal s velikostma, tak snad jsem se trefil. XS-ko. Jo, to je lepší, abych to měla na tělo, no. Ty jo, hezký, ale zimní. Ale zase je to takový svetrový materiál, jo, že to je takový. No to všechno. To je zimní outfit. Jako bundu. Já jsem se nejvíc slyšela, že mám novou bundu. Tak samozřejmě tohle není všechno. A k tomuhle všemu, já doufám, že teda Lucka mě nezabije, ale chtěl jsem prostě udělat, aby ten outfit byl zajímavý. A máš k tomu tuhle tu věc. Kožíše? Celýho nome medvěda jsem ti vzal. Ty jo. To je taky Calvin Klein. Yes. Ale pozor, tohle mě teda fakt baví, jakože já doufám, že jsem se trefil trošku do tvýho vkusu, nebo nevím, ne vkusu, ale prostě, že to není úplně střela mimo, takzvaně.
Jako tohle je mega hezký. Ale to strašně podívej se na záda. Ty jo. Jo, tak tohle je dobrý. To je takový stylový. Jako mě nejvíc vadí logo Calvin Klein Jeans, jakože takový to klasický, ale že to je prostě jenom tady to CK, tak to mě baví prostě. Tohle mi přijde fakt cool. A co jsi vzal za velikost? M-ko? M-ko jsem vzal. Já jsem to vzal z toho důvodu jako větší, aby to na tobě jako viselo. Aby to bylo, že tohle budeš mít na tělo, budeš tomu mít ty úzký konversky a budeš mít něco, co je jakoby puffy, co je velký. Jo, a to je hezký, ale... A budeš vypadat prostě nejlíp na světě. Věřím tomu, že bude vypadat nejlíp na světě. Tak tohle to udělalo zimní outfit. Jo. Tím jsi to vyžehlil. Ale teda doufám, že to nebude pouštět za ty šaty hodně. Ty ve, už to pouští trochu, no. Budeš chlupatá celá. Jak medvěd. Jety. Totální jety. No, jak tě to baví, ten první fitíček? Docela jsi překvapil, jakože mi bere šaty, jsem nečekala, ale je to hezký. Myslím si, že když mi hezky padnou, nebo mi velký, tak je unosím hodně, no. Já snažím s každým videem tohohle typu, co točíme s Luzkou, trošku překonat a fakt jít trošku za hranice svojí kreativity, nebo nevím, no to je jedno. Tak jo, tak to zabalíme a jdem na druhý outfit, ne? Jo. Tak jsi připravená? Jo. Tak opět začneme tradičně s botama, s botma a s mojí tradičně debilní češtinou. Tentokrát Nikes. Už vidím tady Dunky napsaný. No, jako není to asi překvapení, protože když jsme tady točili to, kdy Lucka oblékala mě, tak na tyhle boty furt koukala a furt mi cpala to, že je strašně potřebuje. Tak jsem ti vyhověl. Open it. No, protože já jsem teda na ně koukala už, když jsem objednávala Davidovi ten outfit, jo? My jsou hlavně dámský, že jsou fakt women's, myslím. To krásný. A já nevím, co to je za barvu, jestli to je bordo, nebo jestli to je víno. Jako to přijde takový... Až skoro černý to je vlastně, jakože mega tmavý. Hnědo, fialovo, bordo. Vlastně mega podivná barva, no. Burgundy. Burgundy, Takže Dunk Burgundy a ty jsi mi fakt líbí. A hlavně tím, že je zima, tak jsem nad tím přemýšlel i tak, že vlastně když jde od Dunky High, tak to vlastně jakoby i splňuje nějakým způsobem jako zimní botu. Aspoň trošku. Nechtěl jsem brát jako martenský jako minule, tak jsem si říkal, hele, jdeme do Dunku. Jo? Tak to mám mega radost. Yes. Ten druhý outfit už je přece jenom prostě jako fakt takový jako zimnější, protože předtím to bylo taková divočina, tak tady máš potom takovouhle obří věc. To je nějaká bunda velká. Který, musím tady říct na rovinu, nejsem toho úplně fanoušek, ale Lucka něco takovýhle chtěla, vím o tom, tak jsem si říkal, že jí vyhovím a vezmu jí. Ukaž tu bundu, co jsem chtěla já. Jo. Jsem tady minule na ní koukala, ale oni měli jenom L-ko. Ne, tu ne. Na papíry. Na papíry. Na papíry? Nevím, jak se to říká, to možná na papíry. Tady tu? Jo. Na papíry. To se mi strašně líbila, ale David pak říkal, že měl jenom L-ku. No, jakoby původně jsme chtěli brát tohleto na papíry, není velikost, bohužel. A tady to vidím, že taky na papíry. Asi použili na papíry. Ty vole, no. To mi zima nebude. No, já doufám, že ne. Líbí. To je hezká. To je taky na papíry, je? Jo, je jo, to na papíry. Jo, právě, že je. Já jsem vybíral mezi na papíry a mezi Kolumbií. Tohle se mi líbí. Když na tak papíry, napište nám do komentáře, napište nám do komentáře, jak se čte na papíry správně. A to stejně ty víš, Dané? Na papíry. Na papíry? Na papíry. Prostě na papíry. Je to na papíry. To samé jak ty boty. Jo, huaráši? Huaráše. Huaráše. Česky. Tak tohle hodně dobrý. No a počkej, tam ještě něco k tomu? Já myslím, že škoda, že to nemá takhle kapucu ještě. Tak, já jsem to trošku přeskočil, diváci snad to prominou. Nicméně tomu, protože je to fakt jako zimní outfit, tady na tom outfitu jsem nepřemýšlel tak, aby to bylo jako hezký, až, no takhle, ten outfit bude, ten outfit má být hezký, ale má jako splnit hlavně ten účel toho, že to má zahřát. Upřímně ten outfit předtím jsem spíš přemýšlel nad tím, aby to bylo zánět prostě, močáku. Aby to bylo zánět močáku. A tady k tomu máš teda i kalhoty, respektive džíny. Jsou černý. To... Jo, dobrý. Levisky. Tak důležitý poznatek, že to je high-waisted. Že nemám ráda... To se nosí teďko, viď? Ty bokovky, nebo jak jsem říkal. Ne, právě, že high-waisted máš vysoký pas. No, a teď se nosí bokovky. Teď se nosí bokovky. Ano. Bokovky. Bokovky. A ty já nenosím. Napište do komentáře, holky, co sledují tohle video, kdo z vás nosí bokovky. Jsou široký dole, to je důležitý. Jo. No, tak doufám, že mi budou.
já se do toho narvu. No to je jediné, 27 velikost, já teda levisky ještě nemám. Chtěla jsem vždycky nějaký mít. Aha. A vždycky se říká, džíny za 3,5 nebo kolik stojí, a tak aspoň mám. Já vlastně levisky mám asi troje a vzal jsem je právě jakože, tam je dobrý to, že fakt jako drží, no. To je vlastně jako podobný brand jako Carhartt, že Levis věci, třeba jako trička, tak mi nepřijdou moc kvalitní upřímně, ale když prostě kupujete džíny, což je přesně ten jejich craft, tak tam jakoby nemůžete šlápnout úplně vedle. Je to podobně jako toho Carhartu. Když kupujete prostě workwear od workwear firmy, tak ten workwear bude většinou dobrý, že jo. To samý mi přijde potom i třeba luxusních značek, jako je Louis Vuitton, že třeba tam, když kupujete kabelky, ty jejich tašky, pásky a taky ty kožené věci, tak prostě fakt ta kvalita tam je znát i za ty peníze. A pak takový ty merchový věci, jako tričko Dual Kickflip, tak to je tyhle jako nejhorší kvalita podle mě. A je to jenom takový jako joke od té značky. Takže velký přemýšlejte nad tím, že když kupujete třeba od nějaký značky nějaký věci, tak kupujte ty věci, které jsou fakt ten jejich craft. Vzhledem k tomu, jak jsem říkal, tohle má splňovat účel toho, že tě to má zahřát, tak tady máš ještě mikinu lomeno svetr, teď nevím, co jsem to vlastně bral. Jo. Vypadá to na mikinu? Jo. Jo, to je hezká. A aby ten zánět močáku tam stále se zůstal, tak je to crop-topovej svetřík. To je ale hezká. Zdraví především. A taková oversize, co jste za to? Jo, je taková, měla by být taková baggy, ale vlastně zároveň by měla být krátká. To se mi líbí. Takže bude hodně záležet na tom, jak to nějak jako celý na sebe hodí, že to bude vypadat. Jo, hezký. Tady v tom mi podle mě zima nebude. To si myslím, že je hodně dobrý. Tak jo. Ale musím říct, že víc mě baví ten první outfit. No to mě taky, to je jasný. To je jako bez debat. Jdeme na to. Já jsem zvědavý, jak to bude vypadat na tobě a jdem to převlíct, navlíct. Tak jo. Let's go. Tak co myslíš? Mně se k tomu nelíbí ty boty. Asi ne, no. To jsem netrefil. Jako ladí k tomu, jak je krémovej ten jazyk a tohleto, tak to sedí k té bundě. Ty vole, taky mi to nějak nelíbí. Možná, kdyby ta bunda byla jako víc kroplá, tak je to takový, ne, ty boty jsou tmou. Bych chtěla nějaký martensky k tomu, no. Čili, aby nemuseli lidi photoshopovat v hlavě, ruka. To víš, že by to bylo lepší, no. Jak zalezla. Jinak mimochodem, tady v Foodshopu je třeba 30 stupňů. Což je super, protože venku je třeba minus 5, takže my si nestěžujeme, jenom jak tady děláme zimní outfity, tak trošku tady sípeme. Jo, je to bomba. Je mnohem lepší. Takže dáme a pánové, představte si teď, že má martenský na té druhé noze a outfit 10 z 10. Jo, a chlupatý zadek. Ty bundy. Jo, je to dobrý, je to dobrý. Až na ty boty si myslím, že dobrý, ne? Jo. Co? Ty byl dobrý. To se cítí mnohem líp, to takový. Jo, je to mega dobrý. Ty boty, viď? Je to dobrý, no, yes. Jediný co... Tak jakoby mohlo, kdyby to byly pandy, ty by byly jako černý tenisky, kdyby to bylo celý black and white a bylo by to vlastně fakt takový jako monotónní. Což bylo možná trochu lepší, ale jako je to super. Vůbec. Je to super, právě. Yes. Mikina, takhle. Možná páseček ještě k tomu, viď, nějaký? No, to bych asi potřebovala. Okej. Ale velikost jsem tak nějak trfl. Vešla až na ten pás. Vešla ses do toho, to je důležitý. Lepší než by mi to bylo malý. Yes. Dobrý, já. Bomba. Tak tohle to mě baví. I ta bunda. A upřímně, jako já jsem strašný hater těchto těch dlouhých bund. Já to fakt nemám rád, ale na luce to vypadá dobře. Světe, div se. Když je pak zima jako velká, tak pak jako ta krátká bunda je takový, že to nezahře, to je prostě taková dečka a... Jo, ale mě je dobrý, že třeba pod tím můžeš mít něco přesně crop topového, něco takzvaně zánět močáku a pak na tom máš tuhle tu velkou věc. A přesně, a neřešíš to. A tím, že to je péřový, tak... Bomba. A boty. Krásný. No tak jo. A ty kaloty, jak jsou široký, se nevidí. Napište do komentáře, který outfit baví víc vás. Mně osobně ten druhý. Tobě? Je ten první, když jsme tam dali ty martensky. Jo? Ten první jako bylo. Ano, kdyby ten kožíšek byl možná víc kroplej, tak se mi to líbí víc. Jo, už bylo dlouhá. Že jsem tam taková jako čtverec. Jo. Víš, jakože žádný tvár. Minecraft. Jsem si cechá Michelin, ale to nevadí.
Michelin dobrý. Na tobě to vypadá fakt dobře. Tak jo? Takže dámy a pánové, tohle je konec videa. Dejte nám vědět, jaký outfit bavil víc vás, jestli ten první nebo druhý. Nezapomeňte tady nechat samozřejmě like na tohle video, důležitá věc, a odebírat tenhle ten kanál, protože brzy tady s Luckou odletíme na Bali a budeme tam hrozně natáčet, takže se můžete těšit na videjka z Bali. Zároveň můžete na Foodshopu využít kód LU20 a mají prodloužený vrácení do 15. prosince, takže kdybyste pod stromeček dostali třeba něco, co vám úplně nesedí, tak to můžete vyměnit nebo vrátit. Přesně tak, žádná další sleva už nebude, takže tohle je náš takový poslední vánoční dáreček pro vás. Lidi už tady okolo mě mluví, tak doufám, že mě slyšíte dobře, nicméně stejně to už konec videa, takže si mějte fajn a čus.